Vítejte milí diváci. U dnešního prvního bodu jednání. První bod jednání je pečené maso. Tak doufám, že se vám naše malá scénka líbila a teďka už začne normálně hrát. Takže zdraví vás Raptor u prvního mého videa a aby to nebylo takový suchý, tak je tady se mnou Jelda. Čus. A jsme na Skyblocku. Už jsme točili jeden díl, ale to jsem nemohl vydat, protože se nám vůbec nepovedl. Stihli jsme to docela hodně, ale... Vedře ti tady kámoše. Ty jsi žádnej. Já nemám nic, počkej. No, tak jsme se rozhodli... Jau! Se rozhodli... Zabotíš, mejde. Jsme se rozhodli takhle, že prostě... Točíme znova, ale... Jo, nech mě! Jo, zabajdla. Já nám maso, máš to maso z bodu jednání, by ho potřeboval. Máš ho tam tady, počkej, na tady... Jo, já ti vyhodil jak belík, to ne. No tady máš masíčko. Jo, tak ukážu. Ty jsi takový plín. Mě zase vzal. Prostě to je socán, to není ani možný. Tak já se najím. A ukážu vám, co tady máme. A pak se pustíme na nějaký minihry, co tady jsou. Takže je to Skyblock, jak každý pozná. A máme tady Cobble generátor, úplně základní věci. Jo, nějaký ty plošinky, na kterých pak budeme stavět. Zahrádka, která mi vůbec neroste. Dřevo samozřejmě a náš příbytek. A co je dobrý, tak si tady můžete sedět takhle na schodech a je tak, když jste seděli na židli, takže to je super. Se strašně líbí. A my se pustíme hnedka asi do miniher. No, jo, tak jdeme, no. Tak jo, join. A je to normální minihra, takže já si pak si vybereš. Já jsem asi... Ne, to... Je to taková minihra, abych to tak vysvětlil jednoduše, že to je aréna, my jsme asi spolu, nebo prostě bojem o přežití, kdo vydrží ten díl. No, bojem v takovéhle aréně proti vlastně zombánům a vlastně je to vlastně taková mob trapka. Něco na tom smyslu, tak si něco vyber, já už mám vybráno. A uncaca. Hop. Já jsem ready. Tak dělej, nemáme na to celý den. OK. Tak jo, a hrajem. Ale blbě je, že je to vlastně jenom jedna mapka, takže to mě štve, ale je to dost těžký už u 8. kola, takže asi moc dlouho nepřežijem. A pak bychom se asi pustili na normální Skyblock, něco udělat a... Tak. Kryju tě, Jeldo. Možná. Mohli bychom dělat nějaký change, co tam mají a vysvětlit, na co to funguje. Pitomci! Já jsem pitomej, já jsem pitomej. To je nějaký ledový creeper. To je tenhle to vůbec nemám rád. Táhněte, židi, táhněte, sestřelí. Jsou strašně silný. Nebo jakože když vyboknou, tak jsou strašně silný. Hop. Jo, Iron Ingoty jsme dostali, super, to se bude hodit na Skyblock pak. Jo? Jo, budu chtít udělat farmu nějakou udělám, kde jsou ty šmejdi. A slime. Já jsem je tam nechal. Já naštvu psy. To je sranda. Jsou pode mnou ty hajzlové, nebo ne? Pesán toho ne, ten je hodnej. Pavoučáku, zhebni. Hebněte, všichni chcípněte. Nejhorší je pak ten boss. Já jsem tě tu nechal. Ty jsi mrtvej? Ne. Aspoň, že tak. Jsem tady schovaný. A kde? Jo, tady. Ne, já to neskočil. No já nechtěl. Ty krasové těch je docela hodně, ale. Já dám headshoty. Kámo, těch je docela hodně. No a zrovna se tam zrodil ten, že jo. Ty kráso, spideři. Ně. Hej kámo, já ti pomůžu. Jo, Haskell tě po mně jsem mrtvej. Však já budu taky. No, já jsem taky. Tak se vydáme asi na náš Island, kde něco ještě uděláme. Jo,
získal jsem 2 irony, nějaký ten kobl se hodí. Já moment, chvíli. To se hodí. Tak. Nějak já vám ukážu, co se tady dá všechno dělat. Jsem zpět. No, tak já tam psal blbě, ale to nevadí. Pak vlastně, co je na tomhle dobrý, je, že si můžete normálně vydělávat, to je asi jasný, ale tady je change listy, tady jsou takový a to vlastně challenge list, no a to vlastně, když vy si uděláte, tak získáte vlastně dostanete gold ingot a možná i ten některé věci navíc ještě, které vám pak budou jako hodit se a tak. Máme uhlí, super, ale já chci sekeru, já se vezmu teda třeba já tady nějaký koblovna a mě se tam nechce, teda třeba jak tady má ten koblogena, tak mě se tam nechce těžit a potřebuji dát knihu, napíšu tam kolik staků chci a ona mě to pak dá, ale my nemáme to. Kopeme. No, ten díl bude takovej vysvětlovací, ale ty další už možná budeme dělat nějaký ty challenge, že jo, a tak. Ale teďka vlastně skopu tady ty stromy, abych si získal nějaký věci. Mám úplně zaspamovaný chat tím, jo. A to se mi nelíbí, to radši vykopu rukou. Jak tady s náma ještě hrajou 2 kámoši, ale ty jsou ještě, no vlastně 4, ale ty hrajou vlastně na jiných ostrovech, takže, ale někdy se na ně asi půjdeme podívat. Ještě uvidím, jestli se bude mě chtět a jim hlavně. Ne! Já vyhodil to dřevo. Já jsem vůl. Já vyhodil 21 nespracovaného dřeva. Víš, jak kdybys tam potom skočil, tak bys to sebral, pak bys umřel a zůstal by ti věci. Vím, ale mě se potom nechtělo skákat už. Bezva. Já, co bych tady ještě postavil? Chtěla by to ještě splnit nějaký ten úkol, tak nám, Jeldo, můžeš povědět, co můžeme zatím splnit za úkol nějaký. Já nevím, třeba na challenge list. Jestli máš hotový všechny ty challenge na prvním listu. Nevím. Já to neumím napsat, super. Ale mně to taky nejde. Tak to mají teďka asi vyplý, ale v příští díle bychom to asi mohli udělat nějaký ty a já bych řekl, že to bude pro tento díl všechno, byl takový ukázkový, abyste se mohli na něco těšit a tak dále. Takže já se s váma loučím, mějte se raptorsky a čus. Čau.